Zdravím lidi u dnešního videa z hardcoreu, Minecraft hardcore. Můj úkol je nezemřít. Když dáme víc dílů, tak to bude lepší. Aspoň budu moc co natáčet. A jestli chcípnu, tak aspoň dejte like a odběr, protože to natočím. Tak já jdu na to. Tak, asi první by to chtěl dřevo. Logicky. Tak, stejně natěžíme nějakou tu savana dřevo. Tak. Pěkně, dřevíčko. Odemčený nový recept. Tak. Ježišmarja, jenom na ní otevřít. Tak. To tady nechám na památku. Tak, tady vypadá, že už je hned nějaká kejvka. Tam půjdu. Vlastně teďka až došlo, že mám hardcore. Nemůžu tady riskovat. Takže opatrně. Hlavně neumřít. Neubrat si žádný srdíčko. A nic jiného. Tak. Kumpáček by to chtělo. Natěžíme stejně nějaký ty kamínky. Natěžíme si jich rovnou víc. Tak. A půjdeme si najít nějaký místečko na bydleníčko. Aby jsme měli pořádný bydlení. Tak. Chtěl jsem natočit nějaký hororový Minecraft, ale nějak mi to nešlo stáhnout, takže mi když tak napište, jaký Minecraft na Bedrock edici bych měl stáhnout. Tak. Máme natěžený cobblestone. Tak. Sekerku, krumpáč, lopatu a pec. Jo. Teď jak nahoru. Ale tamhle uhlí, tak ho rovnou vezmu. Tak. Uhlíčko, uhlí. Je pěkně černý. Uhlí, to je pěkně černý. Tak. Máme tady natěžený uhlíčko černoučký. Tady je iron, ho tady málo nechal. Tak. Iron. To je nějaká voda. Blbá. Zajímavé. Hardcore se utopím. Máme kopr. Jak nahoru. A tamhle vypadá, že to končí. Tak tam jdu plavat. Tak. Tamhle jsou nějaký velký stromy, mají masivní stromy. Tak to se potopíme a budeme si ulovit nějakého kapříka nebo lososíčka. Tak. Máme rybičku. Chtělo by to získat postel. Tamhle se mrdá černá ovce s bílou. Černou nechci. Tak. Ovečka mrtvá, pěkně bílá. Tu černou, tu nechám žít. Kráva. Tu taky jdem popravit. Nemáš právo žít, krávo. Protože jsi pěkná kráva. A to je nějaká kivka a tam by mohl být další iron. Žádný nevidím, takže tady žádný není. Logicky. Tak a jdem dál. Počkej, neviděl jsem tady ovci. Ovečko. Tady je sakra sníh. Tak, ovečka mrtvá. A jdem zabít nějakou tu další ovečka. Tak to nemusím ani hledat nějakou vesnici. Asi stejně budu hledat. Jdem najít vesnici. Tamhle je nějaký sněžný biom.
A ozvu se vám, až budu na tom kopci. Yes. Nakonec na tom kopci, tamhle jsem stála a říkala jsem vám to. Na tom kopci je ten růžový strom, nevím, jak se to teďka řekne. Na ten jiný strom. Prostě růžový stromy. Takový ty třešně, jak jsou v Japonsku, nebo co to je. Švestky. Ne švestky, to jsou třešně asi. Po jabkám byla, nevím ani. Jdeme si natěžit to dřevo. Protože chci dřevo. To dává logiku. To je takový skalní útvar. To je pavouk, má Spiderman. Natěžíme si dřevo. Tak. Vezmeme si nějaký saplingy. Tak. Máme natěžíno. Asi. Nebudu čekat na sapling. Na sapling. Tady jestli tady nic není. Nic tu nevidím. No, co je tohle? Hello, je tam někdo? Haló? Hovno vidím. Tady je iron. Ten se natěžím. Jestli nic nevidíte, já též nic nevidím. Když tak v editu vám to... Já fakt nevím, jestli vezmu si pár torček. Když tak v editu vám tady rozsvítím. Yes. Je tu iron. Tak, torčku beru sebou, jsou drahý. Jak rohlíky. Ale. Máme saplingy, tak jdem dál. Tak. Taková jako říčka, taková řeka. Tady uhlí berem. To je též drahý. Již nevím, kolik stojí uhlí, ale v dnešní době je to všechno drahý. Tak, uhlí. Furt mám pocit, že nehraju hardcore, ale hrajem. Nebo nehrajem, protože mi to nešlo stáhnout, ale prostě když chcípnu, tak smažu svět. Přísahám. Hele, iron. Tak, natěžíme si tady iron. Zatím jako dobrý start, hodně dobrý. Našli jsme železo. Je fakt dobrý start. Tak, nahoru. Tudy. A kam dál? Ne. Naštěstí můžu vyplavat. Tak. A kam teď? Vykraftím si postel. Protože to by jinak by se mohl umřít a to by bylo nemilé. Že můžu vykraftit postel. Jo, tady je tak. Jdem se vyspat. Nevím, proč mám obrazovku jakoby v bloku, ale dobře. Tak, máme. Tamhle uhlí. Tak ašu. Nechci strávit dripstone, tak ten se hodí, tak ten pro něj jdu. Pro tady ten, ale pro krápník, nebo jak je to v češtině. Tak. Jestli bych umřel na to, že spadnu na dripstone, tak to by bylo nemilé. Vezmu si tady cukrovou třtinu. Tak. Máme ho. Jdem si pro to.
jestli bychom měli chodit. Tak, tudy, tak a jdeme. Hop. Jsem tady krátníky, jsme ty bloky. Kde je další? Kde je krátník další? Vezmeme všechno z toho. Žádný domů za nic nepůjde, všechno to rozkradu jak normální člověk. Ne, to byl vtip. Až skončí tahle série, tak to tam budu vrátit. Na 100% real. Tak. Půjdem nahoru. Koníček. Kam, ale tady jsou ty růžový stromečky. Že bych se zabydlel tady. V lese chlapský barvy. Chtěl by to nějaký jídlo, tak si tady vezmeme. Kam? Už Meškin ubil hunger? To je nějaký divný. To je nějaký hodně divný. Dostat to na těžkou. Tak co s tím je? Těžká. Tak co to je? Tak. Neptejte se na můj skin. Hezký skin, vidíte. Tak. A jdeme dolů. Ale kráva, tak tu zase taky popravíme. Snad si byla na pohřbu svý kamarádky. Nebo ani nevím, co to bylo. Ale byla to pěkná kráva. Já asi jako bych neměl tady už mluvit. Ty vtipy už jsou strašný. Tak. Malá ovce. Jsem ti popravil tátu a mámu. Tak. Jdeme. Další ovce. A uhlí. Tak to berem. Tak. Uděláme aspoň 20-minutový video. Má 13 zatím, takže pohoda. Takže ještě tady musím něco říkat, abych to měl aspoň 20 minut. Takže si najde místo na bydlení. Snad dáte odběr a like. Jinak jako... Jinak se prostě nedozvíte. Prostě když nedáte odběr a like, tak nebudete mít štěstí prostě. A když ho dáte, jeden odběr, jedno štěstí na jeden den. Ne, na celý život. Takže vy dvama ho rychle dám. Když ho dá jeden člověk, tak to platí jenom na něj. Musíte dát každý. Tady je takový jezírko, že bych bydlel tady. Tady to vypadá docela hezky. Jo. Počkej, kouknu se kolem toho jezírka. Jestli něco ještě dá se jako najít. Aby jsme jako tamhle je úl. To je v pohodě. Tamhle je pěkná hora. Pěkně vysoká. A to je asi vše. Takže budu bydlet tady. Vypadá to hezky. Jo, tady. Rovnou tady popravím ty ovce. Máte ovcovat. A možná si postavím provizorní domeček. Ale kde? Budu jak nějaký neandertálec v jeskyni. Takže tu. To bude můj hezký baráček. Bude to nejvíc luxusní baráček. Víc luxusní, úplně jako nejhezčí domek. Tak.
Vykopem si tady místečko na baráček. Na pěknou vilu, plná vila. Já to budu těžit tím dřevěným, protože nemám. Mám malou, prostě jsem to rozběh. Je to stejně jedno. Stejně si potom vykraftě nové. Tak, máme teplní ptáce venku. Tak. A moc to je za zvuky venku. Ještě jak budu natáčet, si zavřu okno. Tam to ani doma kalí. Tu. Pastel si dáme semka. Dáme si sem boží světlo. Radši 2. A ozvu se vám, až budu mít pořádně to teď takhle hezky vybavený a bude to nějak hezky vypadat. A tady s tím se s vámi rozloučím. To je ten nádherný baráček. Lidi, střiháči, dej to pryč. Jo, tady to je ten pravý barák. Tak